Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl vás přivítat u novýho dílu ze hry Free Fire, já jsem Magician a hned takhle ze začátku bych vám chtěl opět připomenout, že nebudu teď tečit jenom Free Fire nebo něco takového, budu ty hry střídat, minulý díl byl z Rules of Survival, dneska je právě z Free Fire a chtěl bych vám takhle poděkovat za ty ohlasy u Rules of Survival, protože jsem si vědom, že ten díl mě přišel teda osobně strašně moc vtipný a právě i většině z vás, třeba takových 80% vás to taky bavilo a podle těch komentářů a lajků to jde strašně moc vidět, takže moc za to děkuju, ale přišlo mi to tak jako srandovní, že jsme tam byli v té buce, že jsme tam jenom obstřelovali a takhle, takže v dnešním díle se pokusím být trošku akčnější, já už to teda spustím, abych tady zbytečně to nevykecával tady v meníčku, každopádně budu to střídat, dneska si teda zkusíme Rules of Survival, ježmana, dneska si teda zkusíme Free Fire a no musím říct, že já když jsem si tady zkusil za kamerou nějaký hry, jinak dával jsem je i na Instagram, takže pokud mě tam nesledujete, tak to tam můžete dát. Tak z třech her, mám pocit, že z třech her, že to byly tři, tak jsem třikrát, dvakrát jsem to hned vyhrál, hned první dvě ze začátku jsem skončil první a třetí hru jsem skončil, ježišmarja, teď abych nekecal, osmej? Nebo něco takového, strašně jakoby dost úspěšný. Je to jednak z toho důvodu, že tady je jenom 50 hráčů. Já jsem to teda od minulý dílu jsem na to úplně zapomněl. Já teda nevím, můžete mi dát na schvál vědět, jestli tady fakt 50 je jenom limit, nebo jde i víc. Teď vidím, že tady je 51, ale to je většinou nějaký bug, většinou je tady právě těch zmiňovaných 50. Ale přijde mi to strašně málo, protože ze začátku se vyvraždíte a pak ty zóny, jak se zužujou, tak vy se pak potkáváte až právě v té nejužší zóně, nebo jedněch z těch nejužších. A to mi přijde docela smutný, tyjo, protože když to srovnám právě s Rules of Survival, kde jakoby na té první mapě je 120 hráčů a na té druhé je 300, tak je to oproti tomu strašně velký jakoby masakr. A čím víc hráčů, tak tím je to samozřejmě lepší. Já se třeba tady nebojím ani vyskočit takhle mezi prvníma, protože je nás tady 50 a já si myslím, že stejně nějaký ty domečky nebo takhle stejně, že si něco najdu. Takže vůbec se nemusím bát o to, že bych neměl věci nebo něco takového. Každopádně, taky chci, aby tenhle díl byl trošku víc akční než ty minulý právě, takže proto i se skakuju takhle dřív. Jinak říkali jste mi tam, ať neskáču do velkých měst, že tam je hodně hráčů, ať skáču spíš jako mimo, máte samozřejmě pravdu, ale přece jenom nikdy to není taky úplně na škodu. Jde o to, jak si věříte, jak dobře se skočíte, že jo, když seberu já teď první věci a kolem mě bude pět lidí, který ještě nic nestihli sebrat, tak je samozřejmě porazím. Ale ještě takhle ze začátku bych chtěl říct, že teď se neuražte, teď se prosím vás neuražte, ale přijde mi Rules of Survival. Já nevím proč, ale přijde mi lepší. Já nevím, jestli jsem si na to nějak navykl nebo tak, ale přijde mi opravdu lepší. Je to hlavně z toho důvodu, že mi to přijde... o grafice se jako úplně bavit asi nechci. Lololol. Ježišmarja, ježišmarja. Ne, ne. Já myslím, že přes plot nejde střílet. Já myslím, že přes plot... Ne, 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 kámo, ježiš, co to je? Yes! LOL, co to bylo? Co to bylo? Ježišmarja, ne, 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 ne. Ty kráso, vůbec jsem ho neviděl, vůbec jsem ho neviděl. Ne, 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 ty kráso, já myslím, já jsem slyšel ty kroky. A myslel jsem, lol, 40. 40. do prčic. Já jsem myslel, že on mě obchází. Já jsem myslel, že on mě obchází. Ach jo, no nic, jdeme hned na další hru. To jste mi právě taky říkali, že právě byste teda raději, že kdybych víckrát třeba umřel a ty hry právě byly akčnější, takže nebojte se, já to asi tady v tom díle to takhle udělám, ale wow, tyjo, to byla škoda, ale já jsem neměl žádnou lékárničku. Já jsem neměl žádnou lékárničku a já mám pocit, že i kdybychom šli do přímé konfrontace, takže bych stejně jakoby umřel, no. Protože on je přece jenom asi víc životů a hlavně věděl, kde já jsem o něm třeba vůbec nevěděl. No, každopádně, já si myslím, že tady to vystřihnu, uvidíme se zase až ve hře a ještě se vrátím teda k tomu srovnání právě Rules of Survival a právě tady Free Fire. Teď mě lidi napadlo, co udělat takovou challenge, že budeme v dnešním díle prostě seskakovat jako první. Udělat takový první seskoky, nebo díl prvních seskoků, nebo něco takového. O, tyjo, tady bude dobrý masakr. Tady bude dobrý masakr dole, tak tam letíme. Protože dneska to bude nabitý lidi, dneska to bude nabitý, doufám. Ty, proč to chce, abych ten parak otevíral tak brzo, tyjo? Nebo to mi nejde do hlavy. Každopádně Rules of Survival a Free Fire. Já jsem teda... pro Rules of Survival. Kdybych si měl tady z těch dvou her vybrat, tak myslím si, že Rules of Survival pokročilo mnohem dál.
že všechno tam je víc takový jako propracovanější, ta hra i celkově ve mně budí takový lepší dojem. Nevím, je to čistě můj názor, asi každý má svýho fanouška, nebo nevím, jak bych to řekl. Každopádně ještě nemusíte mi psát, vím o tom, že už je originální PUBG, je to ale v čínský verzi, tak já se pokusím to nějak natočit, ale nechci nic slibovat. Nechci nic slibovat, protože to není úplně jednoduchý se k té čínský verzi dostat. Lola, já tady mám tolik zásobníků a žádnou zbraň, jo. Tady by měla být pistolka, tady máme nějaký scope, já ani nevím, kolik jsem těch scopeů pobral. Tak, a vidíme tady hned někoho, tamhle jsou ještě nějaký věci, že tam skočíme. Podle mě právě všichni šli tamhle do té základny a nikdo nešel semhle, což byla moje výborná taktika. Ale třeba hned u běhání, já jsem začal třeba v Rules of Survival používat takový to oko, jak vlastně vy se koukáte kolem sebe, jestli tam momentálně třeba nikdo neběží. Tady se musím vlastně takhle celý otáčet. A takový maličkosti, který to, oni tam mají právě vychytaný. Nevím, jestli to je tím, že právě u Rules of Survival i vlastně na počítač. Takže to musí být vlastně graficky, to musí být aspoň nějak tak podobný. Nevím, jestli úplně ty dvě platformy jsou spojený, ale i kdyby se jakoby nedalo hrát s nima na počítači, tak stejně to musí být ta grafika dost jako podobná. Nemůže to být úplně odlišný, protože to by pak byla jiná hra, že ano. Takže to musí být dost tomu podobný. A tady máme helmičku konečně, hele, dvojkovou, super. A i ty věci a tak, prostě to na mě budí větší nebo lepší dojem. Tím nechci samozřejmě říkat, že teď budu hrát už jenom Rules of Survival, to samozřejmě ne. Budu natáčet stále oboje, protože tady ty aktualizace a tak vycházejí dost často, takže bych chtěl právě postupně jako dělat vždycky, když je nějaká aktualizace, takže vždycky bych chtěl na to udělat nějakou reakci. A tady máme štyrkový scope, super. Já bych si měl ty věci trošku pobrat, protože tady mám už štyrkový scope, tady mám, takže dvojkovej můžu vyhodit, štyrkovej můžu vyhodit. Dvojkovej můžu vyhodit, oh, ježišmarja, kolik mám těch skoupů, a náboje si můžu nechat, protože batěch mám zatím dobrý, i když je dobrý mít, nemám žádný armor, ale mám už lékárničku, a já jsem na nikoho ještě nenarazil, to je taky smutný lidi, to je taky smutný, teď na něj narazím a koupím to do hlavy, to je úplná tutovka. Tak, zatím tady běhám, jako kdyby se nechumelilo, tamhle mám pocit, že jsem byl, že jo. Ne, já jsem byl tamhle, že jdeme semhle. Aspoň myslím, jistý si teda rozhodně nejsem. Tak, už se nám někde objevila ta zóna. Tyjo, já se tady zastavím uprostřed, bych si v Rules of Survival vůbec nedovol zastavit se takhle uprostřed před barákem a zkontrolovat se, ale tady je lidi ta pravděpodobnost, že tady na nikoho narazím, je tak malinká, že si to prostě můžu dovolit. Kde já jsem, já se vůbec ani nevidím, Cape Town, tohle, lol, jo, tady jsem, už se vidím, a zóna, zatím ji nevidím, už se objevila, a já jsem těsně v ní, takže super, a tamhle ty, co právě byly, jak jsem říkal, jak podle mě se skakovali všichni tamhle naproti, tak budou muset jít ke mně, takže já tady ještě doberu tady ty dva baráčky, nebo tady ten jednu malinkou jakou chaloupku, to nepotřebuju, a tamhle nahoru se půjdu zakempit, ježu, ono to není v zóně, ale tak to já přeběhnu rychle, takže to je v klidu. Tak a tady, ty už jsem si, že je to tady vybrakovaný, že už tady někdo byl, ale nikdo. Desert Eagle a to nepotřebuju a tady máme, tyjo, to zdá se mi, to nebude tady strašně málo věcí. A strašně shit věci jsou tady. Tak koukaj, jak vypadá štyrkový scope, vypadá báječně. Tak hele, tamhle hned nikdo jde, tak já si ho čtyrkovým scopem si ho vezmu. No, bylo to o kousek, ale mám ho. On vůbec nevěděl, absolutně nevěděl, odkud to jde. Tak, já až bude ta zóna má 42 vteřin, takže už by tam nikdo běhat nemusel, protože já mám pocit, že jsem u něj viděl armor. Takže bych si pro něj mile rád skočil. Tak, pojď, ať to stihnu. Rychle. Zaráží mě, jestli měl nějakou zbraň vůbec. Tak, ukaz, co měl. Hele, helmičku trojkovou. Wow, tady měl sniperku, super. Náboje, ježiš, už nemůžu vzít lékárničku a tu si rozhodně chci vzít, takže SMGčko a granát nepotřebuji. A dej mi lékárničku a on měl ještě jednu. Já už toho mám dost lidi, už nic nepotřebuji. Pryč, utíkej, do zóny. Tak, super, ale ten armor neměl. No, jsme v zóně, takže super. A
Jeden kill a vidíte, už je nás prostě 20. Už je nás 20. A teď já vám ukážu tu mapu. Koukněte na tu mapu, co teď už neběhej, už běhat nemusíš. Koukněte na tu mapu, jak je obrovská a na tom je prostě 20 hráčů a to mi přijde jako strašně málo. To mi přijde jako strašně málo právě. A to nemají právě moc vychytaný, mi přijde. To mi přijde, že to nemají moc vychytaný, protože teď by nás tady mělo být právě třeba těch zmiňovaných 50, ale nás je tady už teď 19. Což je bídný. No, pojďme se posunout. Mě tamhle docela zajímá to auto. Protože nejsem si jistý, jestli tam minule bylo to auto. Úplně o tom přesvědčený na 100% nejsem. Ale asi bych šel dál, protože já potřebuji ten armor. Takhle ještě skort s tím bílým tričkem. Jako je sice hezký, že mám trojkovou helmu. Ale nemám žádný ten armor a to je špatenka, to je špatenka. Tamhle vidím lololol, airdrop. Ne, to je to auto. Lol, to bylo to auto. Lidi, ježišmarja, proč já nevěřím svým instinktům? Kde to je? Pořád ho ještě slyším. Doufám, že vy taky. Pokud ne, tak se omlouvám. To je taky to právě, třeba v Rules of Survival vám to ukáže, že jo, na té mapě, když tam někde třeba jede auto, když tam někdo chodí, nebo něco takového. Tady myslím, že to kroky ukazuje taky, ale celkově i ta mapa vlastně tady to nahoře mi tam přijde mnohem líp jako vychytaný. Hlavně ty kroky, ono je slyšíte, takže aspoň, že tak. Tak, tamhle je baráček, 17, už je nás jenom 17. Já právě když jsem to dával na ten Instagram, že jsem dvakrát vyhrál a jednou jsem skočil nějaký ten osmý, tak jsem mi tam právě jako dost to je to auto? Nikdo se tam podle mě neschovává za rohem. Ale věci tady nejsou. Lidi, to se mi nelíbí vůbec tady to. Je to to auto nebo ne? Jako nevypadá to na to. Lol, takových věcí tady. Tamhle je lékárnička další. Lékárnička a dvojkový baťoch a helma. Ne, vesta, super, máme vestičku, paráda. Paráda. A 44, wow, já jsem myslel, že už mám dvojkový baťoch a měl jenom jedničkový, jo. Lol, tak to jsem byl dobrá lama. Tak se mi tam dost psali, že právě Free Fire začali hrát dost jako lamy, takže skončit první není vůbec jako těžký. Nevím, co je na tom pravdy a nepravdy, já si myslím, že to má takovou fanouškovskou základnu, že to je spíš o to, na jaký hráče narazíte, že i právě Rules of Survival může mít právě třeba hráče menších kvalit. Ale jak říkám, jde to spíš na to, jaký máte štěstí na ty hráče, no. Tak, tady ta vesnička. No, tamhle nějaký auto a tamhle podle mě někdo umřel u toho auta. Počkám, kam se pohne zóna. Počkám tady a počkám, kam se pohne zóna, protože tamhle podle mě v té vesnice přede mnou určitě tam někdo je. Tím jsem si na 100% jistý. Tak, uvidíme, kam se to pohne. Už se to zužuje, tak a já jsem uvnitř, super, takže jdeme do té vesničky, protože tamhle ten barák je v té zóně. Jdeme tam. Teď se budu trošku soustředit, omlouvám se, pokud opět bude nějaký výpadek. Myslím výpadek tím, že přestanu mluvit. Protože se budu právě soustředit. Teď už nejsem v zóně. Tamhle ty baráčky ale jsou v zóně. A já, kdybych byl tady v té vesnici, tak mě napadne to samý. Jít rozhodně do těch baráčků, které jsou v zóně. Což je tamhle ten, takže já tam jdu. Zase slyším auto, podle mě. Dvojkový baťoch mám, já mám u sebe ještě tu sniperku vlastně. Ale myslím si, že tady... Hele, lékárnička, už máme místo na to si vzít. Tady máme co? Brokovnici, nepotřebu. 72 nábojů. Přemýšlím si jít ještě do toho vedlejšího baráčku. Ale teď bych měl být v zóně.
Tady jsem podle mě v zóně, můžeme se podívat na tu mapku, kde pak jsem. Kde pak jsem, já se zase nevidím, tady jsem. Jo, jsem v zóně lidi, jsem v zóně, je to v klidu. Ale až budu vycházet, tak asi nebudu. Uvidíme zase, kam se to pohne dál, no. Ačkej, já možná půjdu k těm dveřím, ne? Ty jsou tady, jasný, takže možná budu tady, takhle. To bych měl být taky v zóně a mělo by to být v pohodě. Je docela blbý, že jsem takhle v tom údolí, měl bych být spíš nahoře, tyjo, tam to bude podle mě, tam se bude obstřelovat pro ně to bude lehčí, no, mě střílet ze zhora, než já ze zdola. Co tamhle to vozítko? To je to čínský vozítko podle mě, to je to nový, co jsem přidali, to jste mi právě psali. To je podle mě ono, to je podle mě ono. Tak pojď zóno. Pojď zóno, padaj bomby někde. Padají někde bomby, já přemýšlím. Ne, nebudu chodit ven, už je nás jedenáct. Tady to jsou právě ty chvilky, kterým bych si chtěl jakoby vyhnout, protože teď ke konci už je to trošku o taktice. Vím asi, že to většina z vás chápe, ale není to jasný, nikomu může připadat, že teď třeba kempím, že se nic neděje, ale ono se děje, lidi, ono se děje, protože teď takhle ke konci už je to docela dost o taktice a já mám pouze jeden kill, no, neměl jsem úplně štěstí na ty hráče, moc jsem na ně nenarážel, uvidíme, jestli to v příští hře bude lepší, protože chtěl bych zahrát 3 hry, to by byla taková priorita, nebo co bych chtěl hrát asi v každém díle, že bych tam dal 3 hry, takový nejzajímavější, tak uvidíme, co na to zóna. Už se to zužuje. Uvidíme, jestli někam poběžíme. Tak. Poběžíme. A poběžíme daleko, takže už abych vyběhl. Podívám se, jestli někdo nevyběhne se mnou. Hele, můžu to řídit. To bychom taky mohli udělat nějaký speciální díl, kde bychom, tady nic nepotřebuji, asi si tady vezmu jenom takhle dvojkový schoup, to nepotřebuji. Kdybychom jezdili jenom autem, to si myslím, že by taky nebylo špatný, co myslíte, že bychom zabíjeli pouze autem, viděl jsem takový díl právě u PewDiePie a bylo to docela dost vtipný, tak uvidíme, no, uvidíme, jsem rád, že ty ohlasy právě tady na ty PUBGčka, že jsou dost dobrý, že se vám to líbí, takže to jenom značí to, že to budu natáčet dál, no, to značí přesně tady to. Lololol. Tamhle airdrop mi svítí, ten jsem ještě neměl štěstí tady ve Free Fire ho sebrat. Wow. Ne. Zdálo se mi to. Asi se mi to zdálo. Tak, už mi to tady pípá. Tady to rychle ještě takhle proběhnu. Nepotřebuju. A to je všechno? No, tak to tady toho moc není. Nepotřebuju. Ty krása lidi, mě se to nelíbí, já jsem tady jak... Ne, mně se to vůbec nelíbí. Vůbec se mi to nelíbí tady jakhle běhat. Oni už jsou určitě tady, já jsem přibíhám, oni mě teď slyšejí, vidí mě, zamířejí si na mě. A pak mi to vpálí do hlavy, jak to většinou tak bývá. Jo, tady by byla pomoc, kdybych tady to už bylo v zóně. LOL. Koukám okýnkama, jinak hraju to na tu nejlepší grafiku, to bych chtěl zmínit. Že jste mi psali, že i Rules bych měl hrát na nejlepší grafiku. Tady ty grafické nastavení jsou tady 3, já to hraju na to Ultra, takže doufám, že to patřičně oceníte. A jinak mám v plánu natáčet i to Rules o Survival v lepší grafice, ale to je další věc, kterou bych chtěl zmínit, že mi přijde tady to nastavení o dost jakoby víc takový variabilní, nebo že tady je prostě víc možností, co všechno si můžete nastavit a tak, což je opět takový plusový bodík právě pro Rules of Survival. A nás už je pouze pět a koukejte na tu zónu, ta už je opravdu malinká. Tady bych očekával už právě těch změňovaných třeba 5 hráčů nebo těch 20 hráčů tady v té malinký zóně a teď, že bychom se tady vyvražďovali, ale nás už je tady pouze 5, což mi přijde jako dost málo, no. Přijde mi to opravdu, že je nás tady dost málo, že by mohlo být těch hráčů viděl jsem na mapě. Ale nevím odkud. Tady nám nestřílí někde další.
Já právě mě zaražilo u toho minulého videa Co bych ho nezabil, lidi, měl brnko, měl všechno. Já bych ho nezabil. A zbytečně bych se prozradil. Lol. Teď tady bude lidi jako přestřelka z baráku. Teď si myslím, že bude mít štěstí ten, kdo bude v baráku teď v další zóně, protože ten, kdo bude v té zóně, tak se nemusí nikam přemístěvat, že jo. Může zůstat v klidu v baráčku a má to a je v klidu. No ale teď přesně ta zóna se přemístila tamhle. Moment, já tam půjdu jako poslední a budu to crate, protože tamhle tudy mě neoběhne podle mě, takže oni musí jít tady tudy. Tak pojďte, my jsme už jenom tři. V zóně už někdo je? Je tamhle. Tamhle, lol, on tam... Tyjo, to je blbý. To je dost blbý. Ty krása, já nevím, jestli mám střílet. Kam se utíká schovat? Teňouma. Lol. Ty krásu lidi. Tady někdo. Lol. Ne. Ach jo, odkáď, ty kráso, já jsem ho viděl za mnou a ten asi umřel a pak byl tam ten nahoře, ale ten mě nezabil, jak jsem po něm nestřílel. Ten mě podle mě nezabil. Tyjo, to je otázka, jestli takhle ke konci asi jsem měl střílet, do prčic. No nic, pojďme dát ještě jednu. Yes, je to tam první seskok. Lidi, tyjo, přemýšlím o té hře, jako skončil jsem třetí, což si myslím jako, že není špatný, ale moc velkou zásluhu jakoby v killech jsem na tom neměl, no. Je to hlavně tím, že jsem na nikoho nenarazil a takhle ke konci, já nevím, jestli se úplně vyplatí střílet, protože já právě takhle ke konci jsem ty hry vyhrával díky tomu, že jsem většinou si právě počkal na toho jednoho, vždycky když třeba dva se proti sobě stříleli, tak já jsem právě ten jeden z nich, kdo z nich přežil, tak ten to pak schytal ode mě, takže takhle většinou já jsem bojoval a nepřistál jsem teď úplně na stejném místě jako předtím. Každopádně pokud ano, tak je to dost hustý, ale hlavně tamhle proti mě už tam někdo se skakoval. Potřebuji rychle zbraně, je Vesta. Půjde si pro mě nebo ne? Ne, doprčic. Dobrý, ale máme Vestu, pokud nenašel něco lepšího, tak bychom ho mohli porazit. Podle mě on půjde tady na ten barák. Kde pak je ten parchant? Tamhle? Yes. No, to si ze mě děláš srandu! To si ze mě děláš srandu, do prčic, tak kámo, kolikrát jsem ho chtěl asi trefit. Tak to jdi do prčic, tak to jdi fakt do prčic, tyjo. Tak já střím na ní ze zora, ze spora, on se pak jenom o to... No, do... Ach jo. Lidi, končím. Končím, tak tohle mě fakt naštvalo. Přesně to jsem říkal, já jsem měl, jako on měl taky armor, OK, ale tyjo, když jsem po něm střílel, jako si myslím docela dost, tyjo. Ty kráso, tak to jsem fakt naštvaný. No nic, každopádně, lidi, já vám strašně moc děkuju za zhlédnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak dejte like, budu za to strašně moc rád, podpoříte tím tady tu takovou sérii tady těch her, že budu dál natáčet právě Russo Survival nebo tady třeba Free Fire, ale ty wow, já jsem naštvaný. Teď jsem to fakt do ní vystřílel skoro celý zásobník. A jako OK, měl Vestu, ale ty oni pak jenom takhle skropí AKčkem a hned je po mně, jako vážně. No nic, necháme to být, zkusím to příště napravit. Lidi, děkuju vám ještě jednou za zhlédnutí, napište do komentáře, pokud máte nějaký tip na nějakou, že bychom mohli hrát třeba jenom právě s tím autem nebo nějakou takovouhle blbost, můžete napsat do komentáře, ale uvidíme se příště opět u Russo Survival. Děkuju vám a ahoj.